Zdravím všechny příznivce hry Stardew Valley. Dneska mám přenastavenou rychlost času krát 0,6. Takže mi ten den bude utíkat rychleji. A půjdu se podívat, jak je venku. Tady vlesky, budou baterie. Doufám, že mi ten čas bude fungovat. Takže psovi jako vždycky dáme vodu. Mám stejně ven nepůjde, když prší, co by to dělal, že jo? Tak. No a stromečky mi tady rostou. Uvidíme, jestli se to chytne. To 0,6, to asi jo. Takže by ten den měl trvat půl hodiny. Slípky. Slípky nebudu pouštět ven, protože stejně ven nepolezou. Tak. Obejdu. Tak. Tak další kachnička. Tady je 4, 6, 8, 9, je to možná 10, tak víc už ne. Králičci. To trvá to, než to člověk všechno obleze. Tak, slimáky. Teď to přijde. Da. To jsou hopsalky, tyjo. Ještě, že mi nic nedělají, takže už byla dávno mrtvá. No, psalky, já vás budu muset trošku zredukovat. Jo, takhle se to dělá. Hele, takhle jo. Tak, stačí. Jo. Ej, to jsem nechtěla. Haha, to nevadí. Trávu ne. A trávu nebrat. Tak tohle to chci všechno prodat. A tohle už můžu taky prodat. Ale medy taky potom, no. Myslím, že z toho dělá medovina. Víno. Vejce. Tak vejce.
Vejce, vejce. Tak a... Ukravné u ovcí. Dáme tam tohle. Výborně. Zčemujeme všechno, co jde zčemovat. Tohleto... Ne, tohleto nikdo nechtěl, to taky zčemujeme. Tak, tohle rovno prodám. Zatím stačí, pokračujeme. Jo, ty jsou krásný. Všechno to prodat. Tady se ještě nechám výrobky, tak bezva pokračujeme ve sklízení. Ty medy, tady sebrat, všechny medy sebrat. Tak.
Ten člověk po mně chtěl cosi. Co to musím znovu najít. A... No já jen nemám tyhle ty potvůrky, to abych to šla někam sehnat. No jo, to bude ono, to bude tím. To budu schánět, jsem ještě, no. Takové možná mám, ale nepěstuju to. Tady jsou. Bezva. Tak to použijeme. To jsou, aha, to jsou nějaký podzimní. Schválně, jestli to poroste. Uvidíme, vyzkoušíme. Nějaký ty hnusný kafe dát pryč. No, jestli se mi to povede. Musím likvidovat kafe. Jo. Jo, jo, jo. To je pokus. Tak. Máme sklizenou. Thank you.
se chci podívat. Tady na ostrov, jestli něco není zajímavého. Ne, tady není vůbec nic. Tady se dají tedy do té kanalizace a no, ono taky prší, co by tady bylo, možná na té pláži. Že budou nějaký pěkný korály vyplavený, lastury a tak, ale přijde mi ten, že ten čas se moc teda neposouvá. Rychle se ještě zkusím podívat. Zkusím znovu přenastavit. Možná, že to mám 0,6 totiž. Já to dám 0,8. Tak. Aby ten čas utíkal rychlejc. No, teďko se podívám na tu pláž. Tudy ne. Ta ten koník má s těma stromečkama fakt problém, ty. Tady můžu dát, popravit, vylepšit motičku. Tu jedinou nemám diamantovou, tak já to zkusím. Tak pojď. Iridiovou teda, no, takže 5. Jasně. A konvici. Konvici nepotřeba. Já. Tak jo. Takhle tady dám. Ale ne, takhle ne. Sakra. Je, to je sranda. Člověk blbě uklikne, jak je doma. Tak znova, ty jo. A ještě, že tady mám... Ještě, že tady mám tadyhle ten vozejček, že jo. Tak dám přestupní stanici. Já. No a je to, jsem tady. Jo, dobře. Tak nemám otiku a pár dní se bez ní obejdu. Zkusím nějaký ryby, jen tak pro pobavení. Ještě a v bouřce lovit ryby, to je něco. Jo, a taky budu schánět ty sazeničky. Semínka. Ještě nějaký, jestli se mi podaří něco pěkného, hala, háček. Něco pěkného ulovit, ale asi ne. Myslím v tom obchodě ulovit. Trojzubec, to už mám. Tam mě neba.
Takže jedeme do obchodu, podíváme se, co tam prodává, asi má pořád to samý. Nemá nic extra, on to má pořád stejně, akorát ty tapety má různý. Já se tady úplně bojím. No, tak jedeme do dolu. Zase jedeme pokračovat v kupání. Jak on umí obejít toho koně, to je úžasné. Ale kokos, dobrý. Další víno bude. A co vy, paní? Hele, ona má kokosy. Koupit všechny kokosy. Koupit všechny kokosy. Koupit. A udělat z nich víno. Zná, kolik jich má. Asi nekonečně. Dojdou někdy. Za 200, když koupím kokos. A pak ho dám do bedny s vínem. Jo. Tak mám za 600 jednu flašku. No nekup to. Tak paní koko... Ne, paní ne. Kokosy, ty. To se... Oh. No jo, tady je člověk chromej. Tak to pak takhle vypadá. A pořád jezdí na poušť. Pořád to dokola, ještě že ta paní s tím autobusem tady pořád je. Tak znova, ty jo. Ta hůlka je nebezpečná. A pořád má kokosy. Jsem s nima. Je to strašně otravné to pořád klikat. Nebo nejmá opravdu asi neomezeně. Oh. Je to neba. Stačí, stačí, stačí. Děkuji, paní.
ještě ty nástroje, ostroje. Hůlku radši dám pryč, pojď se vždycky ukliknu a pak to špatně dopadne. Já to se nedá odklidit. Takhle. Výrobky, vezmeme si bombičky. No, čas mi rychleji utíká. Kovy, kovy, kovy. A tady mám ještě ty geody. Tak. A jdeme do toho dolů zase. Dalších 10 pater nebo tak. Ty jo, tady jich je. To jo. Já sbírám ty minerály. Tak. Zabijím zvířátka. To se nedá projít. No tak jo. Pořádního není. No jo, není, no. Jo, to je něco, to chci, ale takhle to tady vymetu tou bombičkou. Ne, vymete to mě. Oh. Tady taky už nic zajímavého nevidím. Tak. No, tam byl jeden diamant, to je jedno. To jsem si nevšimla až na poslední chvíli, to nevadí, tak jo. Tak tady taky.
tak další. A tady je spousta věcí. Hezký. No, tak ten čas mi hezky teď utíká. To je jako rád. No, jít 10 pater do dolů a konec, tyjo. Šlus, normálně. Takový to je fofr. No, tak to si nechám na příště, tohle patro. Takže jedem nahoru. A... vlastně... můžu jet autobusem, pojedu autobusem, jestli tu ještě mají autobus. Mají, tak jedem. Tak, pozbírám baterie hezky takhle. Pojď. To obejdu, ty houbičky. Tady to musím trochu požnout, tyjo, tady se vůbec nedá chodit. No, ne, ne, v tom dešti to nebudu dělat. Schovám se do chatky takhle. Prostřídím si to tady. Takže. No, tak to můžu všechno prodat. Tohle to si nechávám. To je železná zásoba. Tak a tohle dávám sem. Tak, tady se beru houby. Červený. To je sranda. Trochu to tady požnu.
se sem dostanu taky vůbec. Jo, nechci posekat ty sazenice, tak teď už ne. No a baterie, to je další rána. Tady někde jsou další baterie. No já nebyla ani na pařezech dneska, to rychle utíká. No to ještě stihnu. Konečně se dočkám, že to farmu uvidím večer, když je tma a všechno to svítí. To bude pěkný. Takže ještě ty pařezy. No, nějaký, tady nějaký víno. Tak. No, to jsem tady zapomněla minule, jsem neviděla. To je pěkný. A to mě víc baví, když to odsejpá. Tak, jdem. Slimáky, pojď. Počkej. Se to dá zabít? Nedá. Sebrat. Tak, mám komplet hotovo, ještě se podívám tady. Tady to kácet teďko nebudu, nemusím. No, už se smívá. Ještě se podívám do kamenolomu. Já mám taky lampy. Jednu lampu. Tady. Moc nevyžrali, koukám, bych tady mohla udělat ještě další domeček. No, to by asi šlo. Oni to nestihnou všechno sežrat. No tak uvidím, vymyslím další stodolu a kurník a ještě si to rozmyslím, co tam bude. Tak. Další baterie. No 10 hodin, ale čas jít tady spinkat a prostě to tady nějak pořešit, ještě to rozstřídit.
Tak ještě to prohlídnu. To taky můžu prodat. A je to. Ještě jsem to chtěla, tyjo. Tohle vyhodit. Tak, co s tím? No, může mít spinkat. A ještě vylezu ven, hele. No teda moc tma není, tady mi to všude svítí. Takže žádné světelné efekty se moc nekonají. Ale to vůbec nevadí. A jdem spinkat. Počasíčko. Vedro. Tak super, tak jo. Tak jo, tak kolik nám to hodilo, ty kokosy. Dost dobrý. Fakt dost dobrý. Tak jo, tak zase za chvilku nashledanou.